Tuto strašidelnou romantickou pohádku už jistě poznáte. Mám tři dcery, pane, ale růže byla pro tu nejmladší. Poslouchej dobře, jestli jedna z těch tří přijde ke mně, ušetřím tě. Jenomže tentokrát je pohádka pohádkovější, romantika romantičtější a strach ještě strašidelnější. Pohádkový horor, při kterém budete trnout, či dobro skutečně vyhraje nad zlem. Smíš umřít. Nevadí mi, jak vypadáš, pro mě jsi krásný. Pana a netvor. V kině CS.